Hledáte místo, kde domov bude víc než adresa? Vítejte v Milovicích, ve městě, kde začínají ty nejhezčí příběhy. Dvoupatrový byt, 4+ KK, o velikosti úctyhodných 107 metrů čtverečních. Sluncem zalitý prostor, kde voní bábovka z trouby a z dětských pokojů zní smích. Srdce bytu tvoří prostorná kuchyň, propojená s obývákem a balkónem. Ideální místo pro váš každodenní rodinný život. O patro výš najdete klidovou zónu. 3 samostatné pokoje, každý s vlastním příběhem. Dětské pevnosti, domácí kancelář nebo oáza klidu pro rodiče. Největším z nich je dokonce příprava pro další koupelnu. Moderní koupelna, bezpečná kolárna, ale i velký sklep. Praktické detaily, které dělají z bytu skutečný domov. A co venku? Tady to žije. Dětský ráj Miraculum je jen 100 metrů od domu. Lesy, hřiště, školky, školy, lékaři. Vše v dosahu. A do Prahy vlakem, který jezdí 40krát denně, jste tam za pár desítek minut. Dálnice je přitom jen 6 kilometrů odsud. Říkáte si, na to nebudeme mít? Omyl. Pouhých 61 000 korun za metr čtverečných. Stejně jako v některých okresních městech daleko od Prahy. Ale tady máte komfort jako v rodinném domě. A přitom kousek od Prahy. Dispozice promyšlená do detailu, dům čistý, klidný a perfektně udržovaný. Tento byt není jen realitní inzerát. Je to šance, nový začátek, prostor, kde budou vznikat vzpomínky a kde se domov opravdu cítí. Přijďte si to zažít na vlastní kůži. Puma Reality, domovy, které dávají smysl.